Tady Marko, vítejte u dalšího videa, kde budeme plnit Kendama úkoly v tramvaji. Inspiraci máme od Vapela a já se dole na tramvaji setkám s Krysou. Tak jdem na to a čau. Tak budeme losovat první úkol. Na 3, jo? Kámen, nůžky, papír, teď. Kámen. 1, 2, 3. Takže začíná. Na Kendamu. Dělej. Chceš tam face? Dál? Ne. Okay. Co máme podělat? Představit jí a udělat nějakou upoutkání. Je to tradiční japonská hračka, která sahá až do Francie a má takhle 3 kalíšky. Spike. A ostatní letí jako kalíška se může kombinovat vlastně Kendall, také se kombinuje Kendall, můžeme vidět takhle na další triky na zadě. Prostě tady je takový takzvaný stone pointy, takže to si můžeme takhle můžeme vidět. Zároveň tady samý
to bylo close. Okay, takže prostě takhle to ne. No skoro. A už se ho přivám, to cítím. Let's go, on to dál. Hele, ta taktika losuje. Podívej, co tam je. Kolik tam jsou? Dělej trik a rozseky, jestli u toho. To jsem už měl. To jsi měl? Jo. Tak jo, znova. Šlo jedna. Kolik je to ještě úkolů? Jeden. Já to dělat nebudu, já vím, co tam je. S námi jdeš teda na Pokus odkaz. se obmezili dva. Jo? Jo. To je můj úkol. Ale tramvaj. A musíme dávat pozor. Takže ty můžeš vypnout. Tak jo, já půjdu na to. Když dáte like, jo. Jste vyhodný, jo. A běž. Protože nám byl to pokus o bůj. No. Se to tam nechtělo dělat, takže posleš dál, kamaráde. A já už tam zbývám. Vždycky dvojka. Číslo 2.